Strana 29, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky. K ruce si vezmu tu tabulku převodů plošných jednotek a jdu převádět. 8 decimetrů čtverečných rovná se 800, ale čeho? Tak jo decimetry čtverečné a ně, něco menšího, protože toho je více a je toho stokrát více, takže to budou centimetry čtverečné. Tady stokrát více centimetry a nezapomenu označit, že jsou čtverečné. 42 cm jsem zde, 4200 zase toho je víc, takže to bude menší, 2 nuly, k tomu milimetry čtverečné. 40 4200 mm čtverečných. 51 metrů rovná se 5100, takže 100 krát menší jednotka decimetrů čtverečných, 4 metry, 400, no tak to je to samý, to je to samý zase tady, decimetry čtverečné, 20 000 a teď pozor, milimetrů, 200, takže kde jsem? 200, jenom dvě nuly, takže stokrát větší jednotka, tak centimetry čtverečné. Centimetry čtverečné, 42 tisíc decimetrů čtverečných, rovná se 420, 420 je sem, takže dvě nuly. Mh, takže metry čtverečné, 420 metrů čtverečných, 3000 milimetrů, rovná se 30, to sem tady kdybych to takhle ubral, dvě nuly, takže centimetry čtverečné a 4 metry rovná se 40 tisíc, takže pozor, 10 tisíc krát, tak to jsou až zase centimetry čtverečné. Takže za pomocí té tabulky jsem vypracoval sloupeček A, sloupeček B, no a na vás tady zbývá sloupeček C, tabulku vám tady nechám, jsou to jenom čtyři převody, takže to budete mít za chvíli hotové, takže na chvíli si přerušte video a potom se podíváme na řešení. A jdeme se na něj podívat, takže jak jste to dělali. 80 000 cm čtverečných samozřejmě rovná se 8, takže ježíš, 1, 2, 3, 4, takže něco 10 000 krát, takže to jsou metry čtverečné. 900 tisíc mm čtverečných, 90, čili tady mě zůstane 94 nuly, decimetry čtverečné, 42 metrů čtverečných, 420 tisíc čeho? Centimetrů čtverečných a 4 cm čtverečné rovná se 400, takže to už je jenom 100 krát, a to je 100 menší jednotka milimetry čtverečné. Tak uvažovali jste podobně, anebo už také nepotřebujete tabulku. Taky dáme pryč a podíváme se na to řešení. Centimetry čtverečné, takhle, takhle to máme. Dobře, takhle, dobře. Kontrolujeme, i vy si to kontrolujete taky. No, tak fajn. Tohle to je náročnější cvičení, ono zjistit, v který, z kterých jednotek to tady máme, ale na které jednotky podle čísla je trošku náročnější. Takže, jestli jste to zvládli, tak jste na dobré cestě zvládnout převody plošných jednotek.